lidi, tady je Vanča a dneska tu máme video 10 věcí vlastně o mně, abyste o mně něco taky věděli a tak. Takže se vlastně do toho můžeme pustit a můžeme jít na to. První věc je ta, že vlastně první věc, že nesnáším prostě kluky, kteří nosí růžovou, protože si připadám, jak kdyby prostě... Aha, to není 10 věcí o mně. Takže první věc teda je, že jsem retard. Doslova. Druhá věc je ta, že mám ráda teda mazlíčky. Třetí věc je ta, že nemám ráda teda nemám ráda olivy, ne. Čtvrtá věc je ta, že miluju YouTube. Prostě se na něj každý den musím dívat. Hlavně na Anikem, Lexivo, Shopalinu. Takže super. Pátá věc je ta, že čtu hodně knížky, takové. Ne knížek čtu, prostě to chápu. To někteří taky určitě čtete. Šestá věc je ta, že hodně mám ráda plavání, jako akvaparky a tak. Sedmá věc je ta, že prostě miluju za jídlo. Zelí s knedlíkem. Špenát s knedlíkem a osmá věc je ta, že miluju hodně jakože takový ty sukně a takový leginy spíš nosím než kromě gaťu teda a tak. Devátá věc je ta, že miluju tělocvik s vybíjenou střehaskou a tak. Desátá věc je ta, že miluju sběratele kosti, jakože tak různý filmy a nezvratný a z hororu teda nezvratný osud. Teda plus jednu ještě jednu o mně věc, že miluju červenou barvu, je to teda moje nejoblíbenější barva. A pro toto video už bylo všechno, jestli se vám to líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, koment. S vámi se loučí Vanča z Ujupír a zatím ahoj!